Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. My bychom si dneska měli povídat o, já nevím, jestli to je přímo knihovnická disciplína, měření výkonu a činnosti knihoven. A chtěl bych vám také představit projekt, takový praktický, jak vlastně měřit výkony knihoven. Pokud je o ta témata, tak napřed bych se trošku zamyslel nad tím, proč vlastně měřit výkon a kvalitu činnosti knihoven. Potom bychom si něco řekli o metodách toho měření, zejména tedy o metodě benchmarkingu. A pak bychom se podívali, jak vlastně, jakým způsobem to realizujeme v konkrétním projektu, který se jmenuje benchmarking knihoven. Uděláme takovou zkoušku, kde se pokusíme srovnat výkony několika knihoven, abyste měli představu, jak to vlastně lze dělat. Kdyby nám zbylo trošku času, tak bychom se mohli podívat na ještě druhou část toho projektu měření spokojenosti uživatelů knihoven, ale to jen podle času. Proč měřit výkon a činnost knihoven? Jistě se mnou budete souhlasit, že knihovny jsou neustále pod dvojím tlakem. Na jedné straně uživatelé si přejí kvalitní služby, rychlé služby, pohotové služby, velké množství služeb, a na druhé straně jsou tady uživatelé, teda provozovatelé, zřizovatelé knihoven, které knihovny platí, a ty samozřejmě tlačí na to, aby veřejné peníze, které jdou do knihoven, byly efektivně využívány. Občas se snaží také financování knihoven snížit a velmi často v této souvislosti třeba argumentují zbytností instituce, jakým je knihovna. Knihovny musí dostat vlastně oběma těmto institucí, dalo by se říci. V každém případě každý vedoucí ředitel knihovny vždycky musí prokázat svému zřizovateli to, jestli knihovna se chová efektivně. A na druhé straně, pokud bychom nesplnili uživatelům jejich krásné sny, tak se nám dříve nebo později odvětší nezájmem o naše služby. Ta otázka výkonu, efektivnosti, je, myslím, velmi aktuální, zejména v posledním roce a také asi ve vztahu k letům příštím. My jsme počátkem tohle roku dělali takový průzkum mezi veřejnými knihovnami, tedy knihovnami, které zřizují, provozují obce, a ptali jsme se, k jakému došlo k snížení, případně zvýšení jejich rozpočtu v loňském roce a jejich prognózu pro rok letošní 2010. Když se podíváte, v roce 2009 oznámilo 19% knihoven, že jejich rozpočet bude snížen. V té době ještě byla velmi příznivá situace, protože 29% knihoven řeklo, že jejich rozpočet v tom příslušném roce byl zvýšen. A 52% knihoven ten rozpočet zůstal stejný. Když se podíváte na ten rok 2010, tak vidíte, že razantně stoupl ten objem knihoven, kterým rozpočet bude snížen, na celých 41%. A to je samozřejmě velmi varovné. Zejména tedy v souvislosti se snižováním rozpočtu jsou na knihovny kladeny různé otázky, a je tedy na managementu knihoven, aby vždycky za každých okolností na ně dokázali odpovědět. Jestli teda knihovna má hodně nebo málo peněz, jestli má hodně nebo málo pracovníků, jestli má dostatečné množství peněz na nákup knihovního fondu. Ale možná, že i obráceně, jestliže knihovna přichází s nějakým novým projektem a potřebuje na něj peníze, tak zase ve vztahu ke svému zřizovateli, provozovateli, potřebuje mít velmi seriózní argumentaci toho, na co vlastně peníze potřebuje.
Ta disciplína měření výkonu a činnosti knihoven není tak úplně nejstarší, řekl bych, že je poměrně nová, i když třeba na měření výkonu činnosti knihoven existuje dokonce standard ISO, upozorním na jeho číslo, ale řekl bych, že až v poslední době vlastně je tomu věnována v celosvětovém kontextu výraznější pozornost a dokonce bych řekl, že v posledních letech je to takové trošku módní téma. Velkou otázkou je, jak vlastně měřit tu činnost a výkony knihoven, protože, jak jistě víte, většina služeb, které knihovny poskytují, jsou bezplatné, takže tam řadu takových těch ekonomických argumentů velmi obtížně můžeme vykázat, prokázat. Velkým problémem také je, jak to vlastně srovnávat, protože knihovna zpravidla ve svém místě, kde působí, je jedinečná instituce. Není vlastně v tom místě možné zpravidla s někým srovnat, protože tam je jediná a srovnávat ji třeba s činností muzea, galerie nebo s nějaké jiné instituce je velmi problematické. U firem, které jsou vlastně zřízeny nebo provozovány za účelem zisku, tam to měření výkonu a činnosti je velmi, velmi snadné, protože buď teda firma vykazuje zisk a pak je všechno v pořádku, anebo prodělává a dříve nebo později skončí, a nebo ta firma na to musí okamžitě reagovat. Ale knihoven, jak už jsem řekl, to plnění formou služeb má nepeněžní charakter a dá se tedy velmi, velmi obtížně změřit, protože do knihoven vstupují peníze, výstupem jsou ty služby a my de facto neznáme jejich cenu. I při tom měření a porovnávání je velmi komplikované měřit různé činnosti knihoven, protože samozřejmě jiný charakter má třeba poskytování výpůjčních služeb, on se dá si poskytovat výpůjček a tak dále, ale máme třeba vzdělávací akce, kulturní akce, návštěvy fyzické, návštěvy internetové stránky, a to jsou kategorie, které se vlastně porovnávat mezi sebou nedají. Těch metod měření výkonu a kvality je celá řada. Používají se různé metody a techniky z oblasti strategického managementu. Mám jich tady určitý výčet, asi by se jich dalo najít i více. Určitě víte něco o analýze SWOT, o normě ISO 9000, která je orientována na hodnocení kvality. Pak jsou tady různé menší systémy. Pro nás z hlediska knihoven jsou klíčové dvě normy ISO, 11620 výkonové indikátory knihoven a ISO 2789 statistika knihoven. A my si dneska ze všeho nejvíce řekneme o té metodě benchmarkingu. Kdybyste asi mezi knihovníky a knihovnicemi se pokoušeli zjistit, kterou činnost dělají nejméně rádi, tak asi byste dříve nebo později narazili na knihovnickou statistiku. To knihovníci dělají velmi neradi. Nevím, do jaké míry je to předmětem vašeho studia, a až budete pracovat v knihovnách, tak budete muset také vyplňovat poměrně složitý statistický výkaz. Já ho tady ukážu. A většina pracovníků knihoven ho upřímně nenávidí a myslím si, že také většina neví, k čemu to je užitečné vyplňovat ta čísla. A možná to moje povídání je trošku takovým jiným pohledem na tu statistiku, kde si budeme moci ukázat, že přeci jen ta hloupá a otravná čísla statistická jsou taky k něčemu užitečná. Co to je vlastně ten benchmarking? My vlastně, aspoň pokud hovořím o té sféře veřejných knihoven, používáme vlastně dvě metody měření.
České veřejné knihovny mají k dispozici standard veřejných knihovnických a informačních služeb, to je metodický pokyn Ministerstva kultury, kde jsou nastaveny určité parametry, které nějakým způsobem z určitých hledisek charakterizují dobrou knihovnu. Když teda knihovna splní určité parametry, určité indikátory, můžeme ji charakterizovat jako dobrou, dobře fungující. Při tom porovnávání je to tak, že teda máme, jak už jsem teda řekl, máme ten standard, ten definuje nějaké parametry, jsou to zpravidla nějaké číselné hodnoty, a my když teda chceme jakoby porovnat ten výkon nebo tu činnost knihovny, tak vlastně si změříme svoji knihovnu a porovnáváme to s tou hodnotou toho standardu. A buď teda ta naše knihovna v tom daném parametru je níže, tak je na tom hůře, nebo je výše a můžeme se radovat z toho, že je úspěšná. Vedle toho ale používáme tu metodu benchmarking knihoven, vzájemné porovnávání. A tam jde tedy o to, že nehledáme jakousi ideální hodnotu, na které se dohodneme, protože ten standard je věcí domluvy. My jsme si řekli, že třeba pokud má knihovna tolik a tolik počítačů, tak je to dobrá knihovna. Ale je to věcí naší dohody. Není to něco jaksi definitivního, absolutního a tak dále. V benchmarkingu jde o něco trochu jiného. My si změříme jednotlivé knihovny a vlastně mezi těmi knihovnami hledáme tu nejlepší. Vzájemně tedy knihovny porovnáváme mezi sebou. Takže porovnáváme knihovny mezi sebou a vždycky hledáme tu nejlepší s nejlepším výkonem a vůbec se nestaráme, jestli vedle toho existuje nějaká ideální hodnota, na které jsme se dohodli. Trošku slov o tom standardu, ten Ministerstvo kultury stanovilo v roce 2005, je to vlastně doporučení, takže není to pro nikoho povinné. V tom standardu je nastavena určitá kategorizace knihoven podle velikosti počtu obyvatel, mluvíme o veřejných knihovnách, které jsou zřizovány, provozovány obcí. A pak je tam nastaveno 5 kvantitativních parametrů jako podmínek pro činnost knihoven. A chtěl bych zvlášť zdůraznit, že ten standard je nastaven jakoby optimálně, jako dalo by se říct ideální číslo, kterého by ty knihovny měly dosáhnout. Tady se můžeme podívat na ty základní parametry. Tadyhle v tom sloupci vidíte tu kategorizaci knihoven, takže máme knihovny od 1 do 500 obyvatel a potom ty největší 40 000 obyvatel a výše. Jsou nastaveny počty hodin pro veřejnost, provozní doby, počet přírůstků za rok v knihovních jednotkách, potom výdaje na nákup na obyvatele. Pokud to převedeme na ty české koruny, tak je to tuším od 25 korun do 35, stanovalo se to v roce 2005. Kolik má mít knihovna počítačů připojených k internetu a kolik má knihovna mít studijních míst. Kromě toho jsou tam formulovány některé všeobecné podmínky pro činnost knihoven, definována dostupnost všem knihovnických služeb všem bez rozdílu, zvláště tam zdůrazněna dostupnost pro různé druhy menšin, dostupnost webové stránky, třeba pro zrakově postižené, docházková vzdálenost, aby vlastně každý normální smrtelník do té knihovny mohl v nějakém reálném čase dojít, a je tam výzva k respektování manifestu veřejných knihoven UNESCO a IFLA, které se všeobecně mezinárodně doporučuje jako takový rozumný úzus pro veřejné knihovny. Kdyby vás to zajímalo, tak na této webové stránce najdete pravidelně každý rok vyhodnocování
toho standardu, takže dá se zjistit, jaké procento knihoven v určitém roce ten standard splňovalo nebo případně nesplňovalo. Co je to benchmarking? Kdybychom se podívali do anglicko-českého slovníku, asi bychom zjistili, že to tam je formulováno jako značka zeměměřiče pro měření výšky nebo jakýsi komparativní bod, porovnávací ukazatel, do jisté míry také standard. Obecně se tím chápe srovnávání vlastní výkonnosti s nejlepší praxí, například třeba jiné instituce. V odborné literatuře to je definováno, trošku jsme si to přizpůsobili pro knihovny, takže je to neustále pokračující činnost, která se snaží nalézt nejlepší praktické postupy uvnitř knihovny a jejím smyslem je dosáhnout lepších výkonů ve vlastní knihovně. Původ té metody nejspíše známe z roku 1979, kdy to poprvé aplikovala firma Xerox. Těch benchmarkingů je velké množství podle toho, co vlastně vzájemně porovnávají, a to, o čem my budeme hovořit, je externí benchmarking, to znamená, že porovnáváme mezi sebou různé instituce, konkrétně knihovny. Interní je, že se porovnávají třeba různé útvary uvnitř knihovny nebo různých podniků firem. Co to vlastně je? My bychom si v první fázi měli zjistit, co vlastně děláme, jak to děláme, jak dobře to děláme. A na druhé straně bychom si měli najít nějakého srovnatelného partnera a vlastně u něj provést toto, co on dělá, jak to dělá, jestli to dělá lépe, hůře. A v případě, že zjistíme, že ta porovnávaná instituce, případně knihovna, je v některých aspektech výrazně lepší, tak bychom se vlastně měli zajímat o to, proč je lepší, a je tady šance zjistit, že uplatňuje některé nové metody, má nějaká zvláštní pravidla, umí něco, co my neumíme, a je tady šance se od nich něco naučit, převzít to, a může to být podnětem pro vzájemné zlepšování. Než se do toho benchmarkingu pustíme, musíme se vyrovnat s dvěma základními parametry a především s tím, tedy, co vlastně budeme srovnávat. Charakterizovat činnost knihovny není vždycky tak úplně jednoduché, máme proto různé slovní popisy a můžeme tedy říkat, že knihovna poskytuje výpůjční služby, bibliografické, informační a tak dále, ale jde v podstatě o to najít takové parametry, takové indikátory, které by skutečně odpovídaly tomu, co ta knihovna dělá. Pokud se nám to nepodaří, tak jsme, abych tak řekl, trošku mimo. Problém je, že ne vždycky tu činnost a výkon knihovny lze vyjádřit něčím, co se dá počítat nějakými kvantitativními parametry. Někdy nám nezbývá, než to popsat slovy, má to kvalitativní charakter, a to se velmi špatně srovnává a také se to v tom benchmarkingu většinou ani neprojeví. To je určitý limit. A druhá věc je, že vlastně si musíme dokázat nalézt adekvátní partnery. V té oblasti veřejných knihoven je to relativně jednoduché, protože veřejných knihoven je hodně a řekl bych, a asi to tak bude, že důležitým vlastně kritériem pro poskytování jejich služeb, jejich rozsahu především, je počet obyvatel, protože každá knihovna slouží určité komunitě a pro veřejné knihovny je rozhodující počet obyvatel, říkáme tomu také někdy obsluhovaná populace. Kdybychom se zamysleli třeba nad vysokoškolskými knihovnami, tak tam asi takovou tou primární obsluhovanou populací bude počet studentů a učitelů. Vysokoškolské knihovny jsou ve své podstatě veřejnými knihovnami, takže tam může docházet i veřejnost, která je mimo ty studenty a učitele,
ale to je myslím, spíše marginální záležitost, takže pro vysokoškolské knihovny vždycky učitelé a studenti. Teď k tomu vlastnímu projektu. Projekt jsme zahájili v roce 2005. Úplně na začátek jsme si nějakým způsobem definovali kategorizaci knihoven, vybrali jsme si ty indikátory pro vzájemné porovnávání. Velmi důležité bylo ty indikátory velmi pečlivě definovat, aby pokud se s někým srovnáváme, abychom si vzájemně rozuměli, aby každý prostě, aby se nesrovnávali hrušky s jabkami, ale vlastně si srovnávali srovnatelné a stejné věci. Vytvořili jsme databázi pro analýzu dat. Máme dneska určitou metodiku pro srovnávání toho výkonu, ukážu to prakticky. V současné době s tím projektem spolupracuje celkem 150 knihoven. Začínali jsme se 40, loni jsme se pohybovali kolem stovky, ale to si přibylo celých 50. Je to výrazný přírůstek, domníváme se, že to souvisí jednak s ekonomickou krizí, protože najednou si knihovny opravdu začínají zajímat o to, jestli jsou efektivní a jak vlastně měřit svůj výkon. A vlastně tu účast v tom projektu jsme podpořili i tím, že SKIP ve spolupráci s firmou Skanska vyhlásil soutěž o nejlepší městskou knihovnu v daném roce. A nastavili jsme tam takové kritérium, že ta knihovna musí vstoupit do toho benchmarkingu, musí se napřed nechat změřit. A to je vlastně jako první kolo a v tom prvním kole jsou vybrány 4 nejlepší knihovny a ty jsou potom ještě hodnoceny dále. Já jsem zrovna teď byl 2 dny na cestách a cestovali jsme po těch 4 nejlepších městských knihovnách, které by byly vybrány v tom benchmarkingu a ukážu, jak to vlastně děláme, jak dokážeme vlastně ty knihovny mezi sebou porovnat a seřadit je podle výkonu. Těch 150 knihoven ještě pro zajímavost není tak úplně málo, i když veřejných knihoven je několik tisíc. V Německu existuje podobný projekt, který se nazývá Bibliotheks Index. Řeknu o něm potom také pár slov. A tam se ročně zúčastňuje takových asi 240-260 knihoven. Když si porovnáte velikost Německa a České republiky, tak těch 150 knihoven je poměrně úspěch. Vstup do toho projektu je volný, bezplatný, máme k dispozici elektronickou konferenci, pořádáme semináře, workshopy a samozřejmě jednotlivým knihovnám, které se chtějí porovnávat, poskytujeme pomoc. Pokud jde o cíle toho projektu, tak chtěli jsme vytvořit a testovat benchmarkingový systém pro hodnocení činnosti veřejných knihoven a pomoci vlastně knihovnám různých velikostí, různých kategorií analyzovat tou metodou benchmarkingu vlastní činnost. A také, už jsem to zdůraznil na začátku, chtěli jsme vlastně knihovnám vysvětlit, k čemu vlastně sestavují ty obrovské statistiky o své činnosti a aby je vlastně byli schopni rozumně využít. Pokud vás zajímají bližší informace o tom projektu, najdete to tady na tom odkazu. Už jsem o tom zmínil, naší velkou inspirací byl německý projekt, který v letošním roce už funguje 11 let. Takhle vypadá jeho hlavní stránka. Pokud vás to zajímá, doporučuji to navštívit. Pro nás je velmi zajímavé, že ten projekt neměří výkon a činnost jen veřejných knihoven obcí, měst, ale také knihoven vědeckých, respektive vysokoškolských knihoven. V letošním roce, nebo respektive v loňském roce, do německého VIXu mezi ty vysokoškolské knihovny vstoupila také knihovna Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Ten projekt je do jisté míry mezinárodní.
jsou tam knihovny především z té německé oblasti, tedy kromě Německa, z Rakouska, ze Švýcarska, myslím, že se tam najde i nějaká italská, slovinská, a mezi těmi vysokoškolskými knihovnami se poprvé objevila česká knihovna a ku podivu nedopadla úplně nejhůř. Ačkoliv jsme si trošku obávali, tak jsou některé aspekty, kterých byla poměrně na slušné úrovni. V BIXu vychází každý rok takový něco jako časopis, nebo je to příloha časopisu, který se jmenuje BIT, a tam jsou vždycky zveřejňovány výsledky, které knihovny dosáhly v uplynulém roce, a jsou tam vlastně ukázány ty nejlepší německé knihovny v daném roce. Pokud jde o podmínky účasti v tom projektu benchmarkingu, tak knihovnám většinou říkáme, že klíčové je, aby měli zájem a odvahu se srovnávat. Přišli jsme na to, že zájem by možná v některých případech byl, ale v řadě případů chybí ta odvaha. Knihovny se bojí, jak si jít s určitou kůží na trh a srovnat se, mají obavy z toho, že by dopadly třeba celkově špatně, nebo že by byly hodnoceny hůře, než si ve skutečnosti myslí. Každý se teda musí nějakým způsobem přihlásit a důležité je, aby poskytl kvalitní a spolehlivá statistická data. Chtěl bych zvlášť zdůraznit to spolehlivá, protože bez těch spolehlivých kvalitních statistických dat to porovnávání je nesmysl. A je naší zkušeností, že vyplnit jako dobrá statistická data pro velké množství knihoven je heroickým výkonem a někdy se jim to nedaří. A právě třeba díky tomu projektu se přijde na to, že ta knihovna celá léta vykazovala nějaké nesmysly, ale protože se na to nikdo nedíval, tak na to nepřišli. Ty knihovny, které se zúčastní projektu, také musí dát souhlas vlastně pro práci s daty. Nevím, jak je míraný to víte, ale v České republice statistika je nastavena tak, že je vlastně tajná. Takže nemůžete se podívat, pokud to knihovna třeba nezveřejní na webu, jaké vlastně dosahuje výkony, kolik má výpůjček, kolik vydává na knížky a tak dále, protože je to chráněno statistickým zákonem. Je to absurdní, protože samozřejmě knihovny jsou placeny z veřejných prostředků, ale bohužel v České republice to tak není. V Německu není problém si zjistit o jakékoliv knihovně v Německu, vysokoškolské, vědecké, obecní, jakékoliv informace z jejich statistického výkazu, u nás je to těžké. Má taky ta knihovna určitou povinnost nebo závazek spolupracovat s účastníky projektu, právě vlastně si vyměňovat ty zkušenosti, a pokud teda zjistí tu lepší knihovnu, tak jde samozřejmě do určité míry o jakousi výměnu know-how nebo to, jak to vlastně dělají. Pokud jde o tu kategorizaci knihoven, tak my jsme nevymýšleli kolo, v podstatě jsme převzali kategorizaci, kterou známe z toho standardu. Tady vidíte tu tabulku z počty obyvatel, podle kterých třídíme ty jednotlivé knihovny. A museli jsme k tomu přidat ještě dvě kategorie pro krajské knihovny. A to, my jsme totiž vůbec nepočítali, že by se krajské knihovny do projektu přihlásily, ale podívám, myslím, s výjimkou jediné, dneska všechny v tom jsou. A museli jsme teda odlišit jakoby čistou krajskou knihovnu, která působí ve městě, kde vedle krajské knihovny je ještě městská knihovna, a potom krajské knihovny, které současně plní městskou funkci, to znamená, že v tom městě není žádná jiná veřejná knihovna. Ten benchmarking je v podstatě otevřen všem veřejným knihovnám, ale podmínkou je odevzdání těch kvalitních statistických dat, a dlužno říci, že pro ty malé obecní knihovny je to problém, protože oni z hlediska té statistiky nemusí odevzdávat úplná ekonomická data, takže oni zpravidla nevědí, v jakém rozsahu, jakým způsobem jsou financováni. Oni nějaké finance mají, často jsou to vlastně samostatné útvary třeba obecního úřadu,
že obecní úřad automaticky platí třeba topení, vodu, energie a tak dále, a není to extra vyčíslováno ve vztahu té knihovně, takže tam je to problém, a pokud to ta knihovna neumí vyčíslit, tak vlastně do toho projektu nemůže vstoupit. Tady jenom ukázka, seznam knihoven, které v projektu jsou, dneska už ani zdaleka není úplný. Chtěl jsem vám jenom ukázat, že jsou tam knihovny skutečně velké, Ostrava, Brno, Plzeň, Olomouc, Ústí nad Labem a tak dále, až po nejmenší místa, nebo úplně nejmenší ne, protože máme knihovny ještě dneska v obcích, kde je třeba 40 obyvatel, takže nejmenší knihovnu, kterou měříme v benchmarkingu, je 635 obyvatel. Bohužel těch malých knihoven je tam málo a ta vypovídací schopnost potom toho porovnávání není tak dobrá, protože když se porovnávají mezi sebou 2, 3, 4 knihovny, tak to není ono, protože v té kategorii je třeba ve skutečnosti 2000 knihoven a ta čísla nemusí být směrodatná. Ale byli bychom rádi, aby i malé knihovny v benchmarkingu byly. Co vlastně, jaké údaje musí knihovna vyplnit? Je to především vázáno na ty údaje, které vyplňují v běžném statistickém výkazu. Soustředili jsme se zvlášť na to, aby knihovny, pokud vstoupí do benchmarkingu, aby nemuseli jaksi šetřit nějaké nové informace, zjišťovat nějaká nová data, nějakým zvláštním způsobem zkoumat svoji činnost, protože to je samozřejmě pro mě zase obtížné. A soustředili jsme se tedy na to, aby to byly primárně informace z toho statistického výkazu. Zjišťujeme potom jenom 3 údaje, které ve statistickém výkazu nejsou. To jsou náklady na pořízení licencí na elektronické informační zdroje. Potom se ptáme na počet dětí nebo mládeže do 15 let v obci. To se dá běžně zjistit na webu města nebo matrice a tak dále. To není žádný tajný údaj. A celkové výdaje města nebo obce v určitém roce, tady je to rok 2008. Kromě toho, že vyplní teda ty údaje, musí ještě vyplnit dotazník elektronickým službám a potom takový dotazníček, kde komentují svoji činnost v určitém roce. Ještě to ukážu. Tady vidíte ten statistický výkaz, vy to nepřečtete, ale myslím, že v současné době má minimálně 100 údajů, takže ono to není žádná legrace, když to má knihovna vyplnit, když to musí takhle především celý rok počítat. Takže takhle vypadá ten celkový výkaz. My si z toho bereme asi 20-29 údajů, jestli se nemýlím. Jak už jsem se zmínil, jednou z takových zásadních otázek je, jaké vybrat indikátory, jaké vybrat parametry, které by nějakým rozumným, dostačujícím způsobem popisovaly činnost knihovny. Tady mám takový přehled vlastností, měly by být validní, měly by mít tu vypovídací schopnost, aby byly skutečně zrcadlem té kvality či výkonu. Měly by být také měřitelné, protože když ten parametr je obtížně měřitelný, tak potom samozřejmě je také nespolehlivý a knihovny ho nejsou schopni třeba kvalitně vykázat. Měl by být praktický, přiměřený, aby jeho zjišťování prostě nedalo příliš velkou práci. Měl by samozřejmě být také zaměřen na cíle knihovny, protože jestliže si knihovna stanoví určité cíle, že chce třeba dosáhnout určitého počtu výpůjček na počet obyvatel, tak si musíme najít ten adekvátní parametr. To je v tomto případě velmi jednoduché. Taky je rozumné vytvořit určitý vztah mezi finančními zdroji a službami, a zejména si vybrat takové indikátory, které jsou zajímavé pro zřizovatele, protože velmi často potom s těmi zjištěnými parametry jdete za tím zřizovatelem a chcete peníze nebo argumentujete, že knihovna se chová efektivně. A asi by bylo dobré mít takové indikátory, aby jim ten zřizovatel taky rozuměl, aby věděl, co se vlastně v té knihovně měří.
Zvlášť bych chtěl upozornit tedy na ty dvě normy, kde jsou ty výkonové, případně statistické indikátory definovány a měly by se užívat vlastně ve stejném obsahu, případně kontextu. Máme teda tři bloky těch indikátorů. Jeden jsme si nazvali nabídka podmínky pro činnost knihovny, tam je 14 indikátorů, využití služeb 7 indikátorů nebo parametrů, financování efektivita 10 indikátorů a je samozřejmé, že potom lze ty jednotlivé indikátory mezi sebou i v těch kategoriích vzájemně porovnávat. Tady jsou ty indikátory, které se týkají té oblasti nabídka, podmínky pro činnost knihoven. Nebudu to číst celé, ale je to například objem knihovního fondu na 1000 obyvatel. Všimněte si, že to je zpravidla nějaký statistický údaj, který je převáděn třeba na to jedno z hlavních kritérií 1000 obyvatel. Pokud se ptáme na internetové služby, tak na to máme zvláštní dotazníček, těm ukážu. O co vlastně jde v tomhle okamžiku, když se podíváme na ty indikátory? Ty by nám měly říct, jestli knihovna má bohatý a aktuální knihovní fond, jestli má dostatečné prostory, jestli má odpovídající technologické vybavení, jestli je tam dost personálu, tedy jestli má dobrou obsluhu, jestli vlastně lidem nabízí odpovídající rozsah provozní doby, tedy jak je otevřena, jakou má nabídku kulturních vzdělávacích akcí, jakým způsobem podporuje své uživatele a jak kvalitní a rozsáhlé má internetové služby. Co tam chybí například? Chybí tam celá ta oblast bibliografických a konzultačních služeb. To se v některých případech dá velmi obtížně kvantitativně vykázat. Úroveň třeba kvalifikace pracovníků, publikační činnost. To vlastně v těch parametrech, indikátorech nenajdete. A musíte teda případně to hodnotit nějakým jiným způsobem. Když jsem hovořil o tom dotazníku na ty internetové služby, tak je to velmi jednoduché, primitivní, v podstatě jsou tam kladeny otázky a knihovny s výjimkou několika dvou, kde musí určit počet, třeba kolik přístupů přes knihovnu, tak jinak odpovídají ano, ne, jestli má webovou stránku, online katalog, jestli komunikuje s uživateli formou SMSek a tak dále a tak dále. Při vyplnění toho dotazníku vlastně ta knihovna získá určité body, určitý počet bodů a ty jsou potom předmětem toho vzájemného srovnávání. Pokud jde o využití služeb, tam se hodně zajímáme o to, kolik vlastně knihovna má registrovaných čtenářů nebo uživatelů z té celkové populace, zvlášť se zaměřujeme na děti, zjišťujeme počet návštěv na jednoho obyvatele, počet virtuálních návštěv na obyvatele a tak dále, obrat knihovního fondu, počet výpůjček. Zase z tohoto hlediska, co vlastně charakterizuje dobrou kvalitní knihovnu, knihovna je hodně navštěvovaná, má hodně registrovaných uživatelů, hodně návštěvníků, má vysokou návštěvnost webu, knihovní fond je hojně využíván. A co tam zase chybí, o tom jsme už řekli, bibliografické konzultační služby, ale třeba také pohotovost, výpůjční služeb, to nedokážeme vyjádřit, nemáme tam třeba meziknihovní výpůjčních služeb, nejsme schopni, a to je dost nepříjemný handicap, zejména pro větší knihovny, nejsme schopni vykázat třeba počet obslužných míst, počet poboček. Zjišťujeme to v jaksi dodatečném formuláři, ale není to předmětem toho vzájemného srovnávání. A konečně ten třetí blok údajů, financování, výdaje, efektivita. Tam si všimněte, že některé ty statistické nebo řada těch statistických údajů je vlastně přepočítáváno zpravidla na jednoho obyvatele, jaké jsou provozní náklady, jaké procento třeba tvoří náklady na knihovní fond, jaké mzdy,
jaké procento třeba knihovna získává formou dotací, grantů, jaké procento vlastně získává vlastní příjmy tím, že vybírá různé poplatky nebo některé služby zpoplatňuje. V této oblasti, co charakterizuje efektivní knihovnu, měla by mít přiměřené výdaje na uživatele, přiměřené proporce mezi výdaji na nákup osobními a provozními výdaji. Tady dost často bývá signálem, jestliže knihovna vydává velké množství prostředků třeba na mzdy, tak se potom může stát, že jim nezbývá na knížky, to znamená, že tam je poměrně hodně lidí, ale mají velmi špatný fond a z hlediska uživatelů není příliš zajímavá. Rozvoj, získat přiměřené prostředky od svého zřizovatele, získat finanční prostředky prodejem některých svých služeb nebo případně z grantů a projektů. Co nám tam chybí? Chybí nám tam indikátory, které by nějakým způsobem jaksi signalizovaly nebo měřily rozvoj knihovny. Nemáme tam podporu vzdělávání pracovníků, proporce pracovníků, služby, zpracování a tak dále, protože knihovny poskytují velké množství aktivit a některé jsou pro nás klíčové, třeba ty služby a pracovníci IT. Tady jenom pro zajímavost chci vám ukázat, jak vlastně vypadají ty indikátory v německém BIXu, ale nevzal jsem tu část, která se týká veřejných knihoven, ale zvlášť jsem vytáhl indikátory, které se týkají vysokoškolských knihoven. Oni to mají rozstříděno do 4 bloků, nabídka, využívání, efektivnost a rozvoj. Zvlášť bych zdůraznil, tam ta obsluhovaná populace nebo uživatelé jsou tedy studenti a pedagogové. A vidíte, že v některých případech tam najdete parametry, indikátory, které my nemáme. Zatím jsme se do nich nepustili, protože je třeba považujeme za obtížné. Tady třeba počet dnů věnovaných vzdělávání na jednoho pracovníka a tak dále, a tak dále. Ale na druhé straně tady vidíte, že jsou tady parametry, indikátory, které my také v tom benchmarkingu máme. Těmito indikátory vlastně byla měřena ta knihovna Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Teď něco k té databázi. Vlastně tady ukážu, jak provádíme to praktické srovnávání. Ta databáze není veřejná, je teda nějakým způsobem zaheslovaná, je přístupná pouze účastníkům projektu. My jsme si samozřejmě původně přáli, aby to bylo veřejné, aby to bylo skutečně všemu, každému k dispozici, ale knihovny, účastníci projektu se dohodli, že raději ne, protože to považují za nebezpečné, zejména kdyby o některých výkonech a hodnotách se dozvěděl třeba jejich zřizovatel. Není to tak jaksi úplně od věci, protože myslím si, že kdyby zřizovatel zjistil, že ta knihovna má špatné parametry, tak by to asi nebylo tak úplně špatné, protože by třeba jim mohl přidat peníze na nákup knihovního fondu nebo něco podobného, ale jsou známé případy, třeba když se porovnáváme s tím standardem ministerstva kultury, jsou případy obcí nebo třeba starostů nebo zastupitelstvech, které říkají, no, my jsme se podívali na ten standard a je vidět, že naše knihovna ten standard zdaleka překračuje, tak vlastně bychom vám mohli dát méně peněz, protože nám stačí průměrná knihovna, nikoliv lepší. Takže knihovny se toho trošku bávají, takže proto to je zaheslováno. Tu databázi připravil NIPOS, to je organizace, která je vlastně pověřená sběrem statistických dat v rezortu kultury, takže sbírají data nejen knihoven, ale třeba muzeí, galerií a všech kulturních zařízení. Obsahuje data vlastně v loňském roce už to těch 150 knihoven. Jsou tam data za léta 2006, 2007, 2009, to znamená, že se dá i srovnávat
mezi těmi lety. A co ta báze umožňuje? Především umožňuje propočet těch výkonových indikátorů, zložených statistických dat, ukazuje minimální, průměrné, maximální hodnoty těch indikátorů v jednotlivých kategoriích knihoven a umožňuje porovnávání těch indikátorů. V letošním roce jsme zprovoznili jakýsi takový lehký modulek pro sledování trendů z těch let, pokud jsou tam shromážděna ta příslušná data. Jak to teda probíhá? Když si tam zadáte dvě knihovny, tak tady v našem případu bílou a červenou knihovnu, tak se vám tam ukáže takováhle tabulka. A jsou tady teda především propočtená ta data, takže třeba víte, objem knihovního fondu na 1000 obyvatelů, té první knihovny je 6757 svazků a ta druhá má výrazně vyšší, 3785. Můžete se podívat v té velikostní kategorii, tady se myslím jedná o kategorii knihoven 20 až 40 tisíc obyvatel, která knihovna dosahuje minimum, tak tohle je ta minimální knihovna, průměr v té kategorii je kolem 5700 a maximum skoro 10 tisíc. Ještě pro takové vylepšení nebo orientaci se zkoušíme propočíst celostátní průměr z celkové báze statistických dat a to je tady v tom žlutém sloupci. Nicméně ty celostátní průměry je nutné brát s určitou rezervou, protože knihovny, jak už jsem řekl na začátku, odevzdávají velmi často nekvalitní data a tyhle ty celostátní průměry mohou být někdy ošidné. Kromě této tabulky, kde je 31 indikátorů, kde jsou ty knihovny vzájemně porovnávány, ještě jsou k dispozici dodatečné informace o těch knihovnách. Ukážu, které to jsou. Tady jsou, já jsem si to nemačkal, takže maximum průměr, celostátní průměr. Aby vlastně to porovnávání, nebo v jakém ranku se ty knihovny pohybují, jestli je ta knihovna dobrá nebo špatná, aby to knihovny nemuseli příliš mnoho zkoumat, tak jsme si vymysleli jakési známkování nebo metodu známkování. Všichni jsme chodili do školy, tak víme, že jednička je nejlepší a pětka je nejhorší. Takže děláme to tak, že vždycky u těch indikátorů si vezmeme minimální a maximální hodnotu a tenhle ten interval rozpočteme na pět částí, takže když si vezmeme třeba ten první řádek, který říká objem knihovního fondu na 1000 obyvatel, tak ten, kdo se pohybuje v intervalu 3785 až 5000, má pětku, to znamená, je v té kategorii, patří mezi tu horší pětinu teda, a ten, kdo se pohybuje mezi těmi 8658 a 9876, má jedničku. To umožňuje velmi rychlé porovnání, byť je to samozřejmě, jaksi není to příliš přesné. Můžu vám tady ukázat, jak takové porovnávání může probíhat. Jsou to dvě konkrétní knihovny, budu tam mít, myslím, přesně ten počet obyvatel, jsou teda velikostně srovnatelné. Záměrně jsem nenapsal, které to jsou, protože ty data jsou tajná, to vám nemůžu prozradit, ale vybral jsem si zvlášť knihovny, které jsou poměrně dost odlišné mezi sebou. Jednu bychom zařadili mezi jakoby skutečně dobrou knihovnu v celkovém kontextu a ta druhá je trošku horší. Takže máme žlutou a zelenou knihovnu. Jak už jsem řekl, knihovny ještě o sobě vydávají nějaké další informace, takže jsou to knihovny s počtem obyvatel 49 000 a 45 000 obyvatel, vykonávají regionální funkce, provozují obě hudební oddělení, půjčují zvukové dokumenty, máme tady počty poboček, také se nás zajímá taková ta spádová oblast nebo ten potenciál toho místa, kolik a jakých škol v tom místě je,
kde je knihovna umístěna, obě jsou v centru města. Ptáme se také na objem registračních poplatků, což může v řadě případů být pro některé typy uživatelů limitující. Udělali jsme si to srovnávání žluté a zelené knihovny. Když se podíváte první řádek, objem knihovního fondu na 1000 obyvatel, tak dá se říci, že jsou obě srovnatelné, ty objemy jsou přibližně stejné, ale když se podíváte, jak to vypadá v té kategorii minimum, průměr a maximum, vidíte, že jsou spíše obě podprůměrné, a když se podíváte na celostátní průměr, tak odpovídají tak zhruba tomu celostátnímu průměru. Když se ale podíváte na procento obnovy knihovního fondu, vidíte, že ta žlutá knihovna je výrazně vyšší, dosahuje hodnoty 6084 a ta zelená knihovna 3,85. A zase si to můžete porovnat s těmi minimy maximy, takže ta knihovna okamžitě ví, v jakém intervalu z toho parametru se pohybuje. A takhle můžete projít všech 31 indikátorů. Když jsem hovořil o té metodě známkování, tak když ty konkrétní hodnoty převedeme na ty známky a uděláme si takový graf, tak velmi rychle zjistíme, v čem je ta určitá knihovna dobrá, v čem je horší a v čem je případně podprůměrná. Takže zvolili jsme si jako středovou osu známku číslo 3, teda průměrnou, a na pravé straně jsou ty horší, 4, 5 a na levé 1, 2. Zase, když se teda podíváte třeba na ten objem knihovního fondu na 1000 obyvatel, obě knihovny mají 5, mají teda poměrně malé knihovní fondy, ale když se třeba podíváte na počet časopisů na 1000 obyvatel, vidíte, že ta žlutá knihovna je výrazně lepší, má 1, zatímco ta zelená knihovna 5. A takhle si můžete probrat všechny ty indikátory. Myslím, že také sami uznáte, že na první pohled je zřejmé, která knihovna je lepší, která je horší. Tady jsem si udělal nakonec takový součet. Žlutá knihovna dosáhla 6x známku výbornou, zelená pouze 3x, žlutá 2, 7x, zelená 3x a tak dále. Nedostatečná zelená knihovna 15x, má 5 a ta žlutá pouze 3x. Na první pohled vidíte, že mezi těmi knihovnami je určitý rozdíl. Lze to samozřejmě vyjádřit i slovně. Myslím si, že když se potom podíváte na ta čísla i v tom třeba celostátním kontextu, tak si velmi snadno můžete udělat něco jako SWOT analýzu, která si to popsat, v jakém smyslu ty knihovny mají silné, slabé stránky, jaké jsou tam příležitosti a hrozby. Tady jsem se o to pokusil. Žlutá knihovna má velmi dobrý knihovní fond, ve vztahu k počtu obyvatel je menší než průměr, ale je bohatě doplňován novou literaturou, zejména časopisy. Tomu odpovídá také nadprůměrné procento výdajů na nákup dokumentů. Fond dokumentů má silně nadprůměrný obrat. Knihovna vykazuje mírně nadprůměrné množství půjček na uživatele. Knihovna má mírně podprůměrné prostorové podmínky, ale nabízí přiměřené množství internetových, ale také velké množství studijních míst. Knihovna pořádá nadprůměrné množství kulturních vzdělávacích akcí, knihovna je nadprůměrně navštěvována a tak dále a tak dále. Když se podíváme na tu zelenou knihovnu, tak tam je to v tomto případě poměrně obtížné nějakým způsobem definovat, v čem je vlastně ta knihovna dobrá. Myslím, že jsem tam napsal, že má nízké provozní náklady, ale ono to může mít jako příčina, může být, že má celkově velmi špatný rozpočet. Obdobným způsobem, já s tím nebudu trápit, to je jenom na ilustraci, můžete se potom podívat na tu prezentaci jako celou, se pokoušíme na základě toho definovat hrozby, příležitosti a podobně.
To byl jeden způsob porovnávání. Můžeme také porovnat více knihoven najednou s konkrétními parametry. Tady vám ukážu srovnání 4 knihoven z Náchoda, Žďáru nad Sázavou a Strakonic a také Vranova. Ale Vranov je to město, Vranov nad Topolou, není v České republice, ale je na východním Slovensku a my se pokoušíme získat do toho projektu některé slovenské knihovny, aby nás bylo více a nabídli jsme taky určitou možnost, tak jsme vlastně tohleto srovnávání 4 knihoven jsme udělali kvůli tomu Vranovu, aby jsme vranovským ukázali, že třeba nejsou tak špatní, jak si myslí, nebo že jsou třeba i něčem lepší, než jsou české knihovny. Vidíte, jsou to velikostně srovnatelná města. Pokud jde o pobočky knihoven, tak Vranovská nemá žádnou, ty ostatní mají. Vidíte, kolik je tam škol, jaké mají poplatky. U zapojení slovenských knihoven je problém v tom, že oni mají jinou měnu, už nemají ani slovenské koruny, ale mají svá eura. A samozřejmě ten přepočet je potom závislý na tom kurzu, takže není to vždycky tak jako úplně přesné. Ale byl to pokus, zatím Vranovská knihovna v benchmarkingu není, ani žádné jiné slovenské knihovny a doufáme, že se nám to podaří. Tady vidíte, jak to srovnání může vypadat. Máme takové excelovské udělátko, není to vůbec žádná věda, vložíme to do toho, není to už teda v té databázi, takže máme tady indikátor plocha knihovny pro uživatele v metrech čtverečních na 1000 obyvatel. Tady máme ty konkrétní výkony, kolik metrů teda ty knihovny mají na 1000 obyvatel. Tady v tom dolejním řádku jsou vlastně ty známky, jak jsem o nich hovořil, jednička, trojka, čtyřka. A můžete na první pohled vidět, že z hlediska plochy na 1000 obyvatel je špičkou knihovna ve Žďáře nad Sázavou. Jen tak pro zajímavost, v Německu mají definován také standard pro veřejné knihovny a mají definován ty prostorové podmínky a říkají, že veřejná knihovna by měla mít minimálně 60 metrů čtverečních na 1000 obyvatel. Takže vidíte, že tyhle ty české i vranovská knihovna jsou pod tím parametrem, zatímco ta žďárská přesahuje ten standard německý. A můžete se také tady podívat, jak to v té kategorii velikostní vypadá s tím minimem průměrem a jaký je vlastně celostátní průměr. Celostátní průměr v této kategorii je také asi 35 metrů na 1000 obyvatel. To znamená, že ty ostatní 3 knihovny se nijak nevymykají průměru. Jsou to knihovny, které nejsou bohaté na svůj prostor a asi můžou normálně reketovat. Počet studijních míst, to je velmi často podobné té ploše, protože když knihovna má dostatečnou plochu, tak má také dostatek studijních míst. Vidíte, že ta žďářská knihovna je na tom nejlépe. Počet internetových stanic, co také dost často odpovídá i těm prostorovým podmínkám, ale ne vždy. Tady vidíte v Česku, ten náš standard definuje, že by měla být polovina jedné stanice na obyvatel, na 1000 obyvatel, tady asi nějaká chyba se mi zdá. Ale vidíte, že zase mezi těmi knihovnami jsou rozdíle a že třeba ta námi ostře sledovaná Vranovská knihovna má těch počítačů více, dokonce to přesahuje, tuším, nebo je to rovno českému průměru. Objem knihovního fondu na obyvatele, tady vidíte, že ve velikosti knihovního fondu je třeba špičkou ta Náchodská knihovna, následuje Žďárská a ta Vranovská se Strakonicemi jsou zhruba na stejné úrovni. Tak ještě poslední graf, tak už to jenom přiklikáme. Procento obnovy knihovního fondu. Vidíte, že Žďár a Strakonice mají 6% obnovu. Tady je zajímavé zase ten standard v Německu, který říká, že dobrá knihovna v Německu by měla ročně obnovit, nebo vyměnit, nebo nakoupit desetinu nového fondu. Když se podíváte
na ten celostátní průměr, to se pohybuje kolem 5%, takže máme ještě daleko k tomu německému doporučení. Dá se teda říci, že v Německu určitě ve veřejných knihovnách jsou ty knihovny lépe aktualizovány, mají mnohem větší množství nových knížek. A tady ty dvě knihovny, Náchod, Vranov, jsou vlastně pod celostátním průměrem. Takže takhle se dají projet všechny ty jednotlivé indikátory. Nebudu vás tím trápit. Teď naposledy, protože už tam máme data za několik let, jsme schopni vlastně porovnat ty výkony v průběhu více let jedné knihovny. Takže když si tam zadáte, že třeba chcete Jihlavu, a jak vypadaly její parametry v letech 2006, 2007, 2009, tak to máte takhle v této jednoduché tabulce. A samozřejmě to lze převést do grafu a můžete se podívat na ty trendy. Vidíte, že Jihlavská knihovna v posledních 4 letech zvyšovala třeba svoji provozní plochu, zvyšovala se dokonce procento dospělé populace, ale ku podivu, to je dost nepříjemné, zase klesalo to procento mládeže do 15 let. Knihovní fond měl takovou kolísavou, spíše standardní úroveň. Pokud se podíváte na tu plochu knihovny, ta knihovna je pořád stejně velká, ale jsou tam jakési drobné nepatrné výchylky a to souvisí pravděpodobně se změnou počtu obyvatel, protože tam dochází k nějakým pohybům a nějakým způsobem se to projevuje. Která knihovna je nejlepší? My jsme zatím vždycky porovnávali jednu knihovnu, dvě knihovny, pět knihoven, vždycky v jednotlivých parametrech a nedokázali jsme říci, která je opravdu ta nejlepší knihovna. V tom německém BIXu ty konkrétní získané hodnoty přepočítávají na takzvané indexy, proto se to také jmenuje Bibliotheks Index, a jsou schopni vlastně potom ty knihovny seřadit od nejlepších po ty méně dobré a vzniká tam určité pořadí. A vlastně tímto způsobem se určuje i v Německu německá knihovna roku. My také máme jako cenu Ministerstva kultury a knihovna roku, ale tam je to založeno především na to, že pár knihovníků jezdí po několika knihovnách a dívá se, jestli to tam je hezké a tak dále, co jim vlastně knihovníci napovídají. A zdá se nám to trošku neobjektivní. Proto, když jsme teda formulovali tu novou cenu, kterou uděluje Skip Seskanskou od letošního roku, tak jsme si řekli, že tomu nastavíme určité objektivní parametry a vlastně jsme ty knihovny donutili vstoupit do benchmarkingu. Vybrali jsme z těch 31, které jsou běžně v tom benchmarkingu, pouze 15, tady jsem vybral těch pár prvních. A vybrali jsme pouze ty indikátory, kde je naprosto jednoznačné, že když ten indikátor roste, že ta knihovna, že to pro tu knihovnu je dobrý, aby se nedal ten indikátor si vykládat z různých hledisek a nebylo jisté, jestli vždycky je dobrý nebo špatný. Jsme si vědomi toho, že ty indikátory mohou mít různou váhu. Ne každý má indikátor má prostě stejnou důležitost. Tak jsme potom ještě nasadili určité váhy, takže třeba objem knihovního fondu na 1000 obyvatel má váhu 0,5, to znamená, že ta naměřená hodnota se vlastně snižuje v tom porovnávání na polovinu, protože si myslíme, že ne vždycky je nutné, aby knihovna měla obrovský fond. Ona ho může mít obrovský, ale on může být zastaralý, může tam být spousta krámů, které si nikdo nepotřebuje, takže říkáme, že ten objem knihovního fondu není tak klíčový. A naopak jsme třeba zvýraznili procento obsluhované populace, protože si myslíme, že klíčové je, když do těch knihoven chodí hodně lidí, je tam hodně lidí zaregistrováno, když toto procento je vyšší, tak jsme to násobili ještě indexem 2,5. Tady jenom na ukázku, abyste měli určitou představu, jak jsme to dělali. My jsme si vždycky určité naměřené hodnoty seřadili od nejmenších do největších, tak tady máte příklady nějakých hodnot 5, 8, 10, 12 až 30. A zvolili jsme hodnotu mediánu,
mediálně, teda průměr je průměr, když se sečtou všechny tyhle ty hodnoty, vydělí se tím počtem a medián je hodnota, která je přesně uprostřed, prostě tam leží. Takže v tomto případě jsme zvolili hodnotu mediánu a tu jsme definovali jako, že to je 100%. A přepočítali jsme ty hodnoty dosažené na procenta, takže když byl ten medián u některé knihovny menší, tak měl 83%, 67% a tak dále, nebo když byl větší, tak dosahovala 125%, 167% ve vztahu k tomu mediánu. A to nám potom vlastně různými ještě dalšími přepočty umožnilo sestavit to pořadí. Dá se to samozřejmě ty hodnoty toho indexu převést do grafu, takže můžeme provést srovnání, zatímco u těch naměřených hodnot je to velmi problematické, protože třeba některý ten indikátor se měří v tisících, třeba ten objem knihovního fondu na 1000 obyvatel je třeba 6000, ale třeba počet úvazků na 1000 obyvatel je 0,5, takže takové hodnoty nedáte do grafu, protože by to vlastně nebylo vidět. Když se to přepočítá přes tyhle ty procenta, tak potom všechny ty indikátory můžete vidět ve souvislostech najednou a můžete si třeba vybrat, tady jsme byli Uherské Hradiště, Liškov a Vsetín, a můžete se podívat, která knihovna v čem je lepší, horší, průměrná a podobně. No a nakonec jsme sestavili pořadí, takže můžu vám prozradit, že v tom prvním kole zvítězily vlastně 4 knihovny, Sedlčany v té nejmenší kategorii, 5 až 10 tisíc obyvatel, Litomyšl v té vyšší kategorii, Uherské Hradiště a Ostrava. A teď jsme skutečně jezdili po těch 4 knihovnách a snažili jsme se určit tu nejlepší. Ta, která je opravdu nejlepší a která bude tou městskou knihovnou roku, to vám neprozradím, ale bude to známo 30. září na slavnostním předávání. Nevědí to ani dneska ty 4 knihovny. Čemu ten benchmarking je vlastně užitečný? Je to metoda, která vám opravdu definuje nejlepší výkon. Kdo v této kategorii, v tomto parametru, která knihovna je nejlepší. Je to dobrá, pružná metoda, poměrně snadná, která umožňuje zjistit silné a slabé stránky knihovny. Když tam zjistíme nějaké zaostávání, tak je to takový varovný signál, že by se třeba na určitý parametr ta knihovna měla podívat, zaměřit se na něj, zlepšit ho. Je to metoda, která umožňuje určité tvořivé uvažování o těch vnitřních procesech, když ta knihovna zjistí enormní rozdíly, je tady šance do jiné knihovny jet, podívat se, jak to tam dělají, jak něco získávají, jak to měří a tak dále, a samozřejmě se poučit. Je to podnět pro spolupráci a samozřejmě, jak už jsem řekl, pro efektivní využití té práce, kterou každá knihovna musí vložit do těch vytváření statistických dat. V České republice vlastně ta metoda je používána nejen v komerční sféře, jako je třeba CzechInvest, český benchmarkingový index, ale i v oblasti veřejné správy pro hodnocení měření sociálních služeb. Tady je webová stránka toho české benchmarkingové společnosti, která dělá ten český benchmarkingový index. Je to s tím CzechInvestem. Tadyhle jsou vyznačeny okresy, kde se formou benchmarkingu měří sociální služby. Asi bychom také měli říct něco o těch nevýhodách nebo omezeních této metody. Není to samozřejmě žádný zázrak, má to spoustu svých limitů. Několikrát jsem to zdůraznil, ať si zvolíme jakékoliv indikátory, nikdy těch indikátorů nebude tolik, aby pokryly skutečně celou činnost té knihovny, protože některé ty činnosti se nedají změřit kvantitativně. Musíme na to použít jiné metody. Musíme si taky uvědomit, že ty kvantitativní údaje nemají vždy odpovídající vypovídací schopnost a také si musíme uvědomit, ačkoliv ty knihovny, zejména veřejné, jsou zdánlivě jakoby stejné, působí v obci třeba stejné velikosti a zdánlivě dělají stejné věci, tak ve skutečnosti jsou odlišné,
mají třeba rozdílné financování a také poskytují třeba rozdílný sortiment služeb. Některá knihovna je třeba holou půjčovnou, ale některá knihovna dělá spoustu nějakých vzdělávacích akcí nebo funguje jako informační centrum obce a tak dále a tak dále. A tam třeba, když si tam dáme nějaký jednotný parametr třeba na počet pracovníků, tak najednou nám to nevychází, protože některá knihovna na první pohled má hodně lidí a některá méně. Některé ty údaje jsou velmi problematické. V posledních letech třeba se snaží měřit virtuální návštěvy webové stránky, ale pokud jste se nad tím někdy zamýšleli nebo si to pokoušeli, tak zjistíte, že to v mnoha případech je house numero, protože to každý měří trošku jinak a ta čísla se obtížně srovnávají. Někdy se také nedaří najít inspirativní partnery. To nám třeba řekla ředitelka z knihovny v Brémách. Brémy jsou velké německé město. Ona vstoupila do benchmarkingu, ale protože tam třeba neměla adekvátní partnery, teda knihovny ve stejně srovnatelných městech, tak najednou vlastně jakoby ten benchmarking proto, aby si zjistila nějaké lepší výkony, ten partner tam nebyl. Obecně asi také platí, že to napodobování stejných postupů v jiném místě nemusí být vždycky úspěšné. A jsme si také vědomi, že chybí hodnocení uživatelů. Abych to rekapituloval, tady jsem udělal takový schematický postup, jak vlastně ten benchmarking probíhá, analýza vlastních výkonů, nalézt knihovnu, která je nejlepší, vzájemné porovnání, inspirace a potom zpětně měření. Musíme si uvědomit, že pokud knihovna vstoupí do toho projektu, tak my vlastně té knihovně můžeme poskytnout ten servis, tu analýzu vlastních výkonů, umíme jí nalézt toho partnera a vlastně měřit dosažené výsledky. To ostatní, to jestli se ta knihovna skutečně porovná, to jestli ta knihovna se něco naučí, nebo změní svůj provoz, nebo využije, inspiruje se, to je samozřejmě její věc a v tom pomoci nemůžeme. Benchmarking by měl být metodou, která se cyklicky opakuje. Nemělo by to být záležitost jednoho roku, protože ty efekty, když třeba změníte některé parametry, se mohou projevit až v horizontu několika let, to jaksi z roku na rok. Když rozšíříte třeba provozní dobu, tak se to samozřejmě v benchmarkingu hned objeví, ale jestliže třeba získáte větší množství finančních prostředků na nákup fondu a jste schopni lépe aktualizovat svůj fond, tak jestli se to skutečně projeví ve službách, jestli do té knihovny, protože má aktuálnější fond, začne chodit více lidí, není samozřejmě vždycky tak jednoznačné a může to trvat třeba několik let a samozřejmě je také důležité, co ta knihovna s tím reálně dělá, jestli prostě zvýší nějakou takovou PR aktivitu nebo marketing ve vztahu k uživatelům, aby je informovali o tom, že mají více peněz. Na závěr, to je z nějakého dokumentu, myslím, Evropské unie, nevím, jestli to tam bude ta citace, ale moc se mi to líbilo. 6 důvodů, proč měřit výkon. Když se neměří výsledky, potom není možné rozeznat úspěch od neúspěchu. Když nelze rozeznat úspěch, potom není možné za něj odměnit. Když se neodměňuje úspěch, potom se pravděpodobně odměňuje neúspěch. Když se nerozpozná úspěch, potom se z něj není možné poučit. Když se nerozpozná neúspěch, potom není možné se ho napravit. A úplně nakonec, když není možné seznámit veřejnost s výsledky své činnosti, potom není možné získat její podporu a podobně. Takže to je tomu benchmarkingu. Takhle, já jsem zdůraznil to, že ta metoda toho benchmarkingu není samospasitelná. Co nám tam nejvíce chybělo od samého začátku, bylo vlastně hodnocení uživatelů.
my si nějakým způsobem měříme tu svoji knihovnu a říkáme, toto jsou dobrá čísla a my jsme dobrá knihovna. A ve skutečnosti to je tak, že jediný, kdo vlastně je mocen, schopen zhodnotit kvalitu činnosti knihoven, je její uživatel. My si o své knihovně můžeme myslet, co chceme, my můžeme poskytovat obrovské služby v obrovském rozsahu, fantastické služby, ale když je nikdo nepotřebuje a když je vlastně uživatelé hodnotí negativně, tak to vlastně dobré služby nejsou. Proto jsme si vymysleli, nebo nevymysleli, napadlo nás, že bychom měli měřit spokojenost svých uživatelů. Tady jsou zhruba ty argumenty, proč to vlastně měřit. Především mít určitou zpětnou vazbu od těch, kterým sloužíme, a na základě jejich reakce vlastně měnit aktivity knihovny, změnit koncept služeb, jejich pohotovost, rychlost a tak dále a tak dále. A zajímavé je, že to měření spokojenosti uživatelů se také dneska už objevuje v různých standardech. Tady jsem si vytáhl z německého standardu, tam se doporučuje, aby jednou za dva roky se knihovna zeptala se uživatelů, jestli jsou s jejich službami spokojeni, a 90% lidí by mělo říci, že ta knihovna je dobrá. Ve Velké Británii to je dokonce 94%. U mládeže se měří trošku jinak, takže v Německu 75% mladých lidí by mělo říci, že knihovna je dobrá, ve Velké Británii dokonce 77%. My bychom byli rádi, aby do budoucna pro české knihovny bylo naprosto běžné, že se tak občas svých zákazníků, svých klientů, svých uživatelů zeptají, jestli vlastně jim poskytují to, co oni chtějí, jestli jsou s nimi spokojeni. A to měření té spokojenosti je velmi problematické, je to velmi subjektivní záležitost, je to v podstatě určitá forma sociologického průzkumu. Vždycky s těmi výsledky musíme nakládat jaksi v úvozovkách, musíme si uvědomit, že to odpovídají konkrétní lidé, ten člověk může mít v daném okamžiku, když vyplní třeba dotazní anketu, nějakou špatnou náladu, nebo ho zrovna v těch službách někdo naštval, tak si říká, tak já jim toho solím a rovnou tam napíše nějaké velmi špatné hodnocení, takže vždycky s rezervou. My jsme teda chtěli udělat něco jako standardizovaný dotazník, aby ty knihovny, které jsou v benchmarkingu, už si nemuseli vymýšlet různé dotazníky, protože na to nemají kapacitu odbornou, nemají žádné na to specialisty. Tak jsme chtěli nabídnout jakýsi standardizovaný dotazník, který by každá knihovna mohla použít. A provázat to samozřejmě s výsledky toho benchmarkingu. Měli jsme takové dvě velké inspirace, jednak příručku UNESCO z roku 89, ale ta je trošku mimo mísu, protože v té době třeba ještě nebyl internet a tak dále, ale především jsme se inspirovali měřením spokojenosti, které produkuje americká asociace vědeckých knihoven, který je znám, ten systém pod zkratkou LifeQual, jako Library Quality. A dneska vlastně ta metoda je mezinárodní, podobným způsobem se měří vědecké knihovny v Anglii, v Holandsku, Švédsku, ve Francii. Mohlo by se to i u nás, ale vstup do toho systému stojí pouhý $2,500 a to tak jako pro běžnou českou knihovnu není to pravé. Takže vymysleli jsme si nějakou škálu hodnocení, hodnotíme od jedničky do pětky, jednička dobrá známka, pětka špatná známka. A Městská knihovna v Ústí nad Orlicí připravila vlastně tu formu toho webového dotazníku a tam si jednotlivé knihovny mohou svůj dotazník udělat. My jsme dělali takový první velký test v Národní knihovně. Tehdy se toho zúčastnilo 3000 uživatelů, což je velmi slušné číslo. A tam jsme si vlastně ten dotazník otestovali. Tady je teda ta škála. 1, 2, 3, 4, 5, není to žádná věda. Co bylo důležité, u každé otázky, když jsme se zeptali, jste spokojeni třeba s kvalitou výpůjčích služeb, tak jsme tam současně nechali volné pole, aby si ten člověk, pokud to nějakým způsobem oznámkuje, aby si tam napsal cokoliv chce.
jestli prostě to děláme špatně, dobře, mohl nadávat, pochválit nebo mít nějaké nápady. A bylo to nesmírně inspirované právě tyhle ty konkrétní připomínky ke konkrétnímu prolezu konkrétní knihovny. Tady vidíte tu škálu, jak známek, které dostáhla Národní knihovna. Nejlepší známka byla 1,5, tam to byla známka za tu celkovou spokojenost, a nejhorší známka 3,3. To se týká sociálního zázemí Národní knihovny. Pokud jste nahoru do někdo v Klementinu na záchodě, tak pochopíte, proč uživatelé tomu dali tu průměrnou známku 3,3. Nicméně i přesně, protože ty záchody jsou hrozné, tak některým se líbí třeba, protože ten tady výsledný průměr byl 3,3. Tady možná, to je docela zajímavé, vlastně z čeho asi je tvořena ta spokojenost uživatelů. Takže ptali jsme se na knihovní fond, na informační zdroje, ptali jsme se samozřejmě na služby, ptali jsme se na provozní dobu, prostory pro studium, technické vybavení, sociální zázemí, na podporu uživatelů, podporu informační gramotnosti, pak na pracovníky. To byly velmi ožehavé otázky, když jsme to konzultovali s pracovníky, tak všichni chtěli, aby jsme tyto otázky vyloučili. Když jsme se ptali, jestli prostě mají k pracovníkům důvěru, nebo jestli si myslí, že ty pracovníci mají přiměřenou odbornou kvalifikaci, aby byli schopni odpovídat na jejich dotazy. Takže byla k tomu velká averze, nicméně se nám to podařilo prosadit. A musím říci, že ty otázky, nebo ty odpovědi na ty pracovníky byly veskrze kladné. V tom ta knihovna dostala dobré známky. Webové stránky, uživatelské rozhraní a dostupnost knihovny. 21 otázek, už vás tím nebudu trápit, informativní otázky, závěrečné. A tady jenom potom, jak to potom reálu vypadá, takový dotazník, lidé, trváte tak 5-10 minut si zakliknou ty jednotlivé známky a napíšou si tam ty svoje názory. Kolega Škyřík mě informoval, že i vy chystáte nějaký podobný projekt, kde by bylo možné si nastavit nějaké standardizované dotazníky pro knihovny a pak to třeba vzájemně mezi sebou srovnávat, takže budeme rádi, když to třeba uděláte krásně a lépe a jiné knihovny to budou moci použít. Ten dotazník je, myslím, slovenský, jestli se nemýlím, protože jsme to také nabídli slovenským kolegům a dneska už je minimálně teda jedna. Takhle vypadají potom ty výsledky, je to takové poměrně primitivní. Jedna slovenská knihovna, která už ten průzkum provedla. Tady jsou výpovědi těch čtenářů. Netušila jsem, že je k dispozici WC, tedy nevím, kde se nachází, chodí tam třeba 10 let, že nevím, kde tam je záchod, protože u něj si schovávají ty klíče, aby tam nechodili lidi. Co takhle nabídka kávy, no to by si dal každý, že jo. Uvítala bych přebalovací pult pro maminky dětmi, myslím, že už to v té knihovně je, že jim poradili dobře. Kopíroval by si snad mohl každý sám, aby neutěžoval pracovníky knihovnici, nechtěl dát tu kopírku, se oni bojí, že by jim to rozbili. Zastaralé PC, on to bývá často, když nejsou peníze. Jakdy, ale když každý z nás nemá zrovna bezvaden, to je odpověď na pracovníky knihovny. Takže ty odpovědi, a naopak teda vždy jsou milí vstřícní, ochotní a poradit, velmi příjemné, když tam někdo pochválí, takže to se potom knihovna raduje. Uživatelé obecně tyhle průzkumy vnímají jako velmi dobrou komunikaci, jsou strašně rádi. Spousta lidí je velmi ráda, že se jich vlastně knihovna zeptá na to, jestli jsou s těmi službami spokojeni, asi to ocení. A pak třeba na ní nadávají, ale to není, myslím, to podstatné. Spíš jde o to, co ta knihovna s tím reálně provede, tady jenom nějaký graf, nejčastěji využívané služby, na tom není vůbec nic objevného, že? Protože většina lidí chodí na ty výpůjční služby, ale tady je potřeba si třeba uvědomit, že když dělám nějakou změnu v provozu, tak když udělám nějakou zajímavou změnu v oblasti výpůjčních služeb, tak se dotknu skoro 100% lidí, zatímco když se motám v nákladních rešerších službách, tak se dotknu třeba 17%. Tak je taky otázka, kde ty změny, kam vlastně investovat ty prostředky. Tady je ta nejpříjemnější otázka, z které Národní knihovna dostala nejlepší známku. Považujete služby knihovny za přínosné
pro vaše studium, takže myslím, že asi 87 nebo skoro 90% lidí řeklo, že tu Národní knihovnu potřebují a že to je užitečné. Tady jsou knihovny, které to absolvovaly, vidíte tady ty Košice, že jsem nelhal, a už jich je dneska ve skutečnosti víc, nestihl jsem to aktualizovat. To už konec. Kdyby vás to zajímalo, měli jsme docela zajímavý seminář o těch výzkumech, kde jsou i takové ty sociologické znalosti a tak dále. A konec, děkuji, nashledanou, možná jsem přitáhl a velmi se omlouvám, příště to třeba bude kratší, než mě pozdravit.